Hello, dneska bych vás chtěl přivítat o takový kratší informačky, protože jsem vůbec nečekal, že se ten kanál takhle rozjede. Původně jsem to zamýšlel tak, že sem budu sem tam dávat nějaký ty svoje videa, se kterými bych se chtěl podělit s pár lidma, ale nakonec se to takhle rozjelo, už mám přes 200 odběratelů, co jsem vůbec nečekal, že takhle to dopadne. Takže jsem se rozhodl natočit tuhle informačku, aspoň krátce něco podotknout k tomu, co se tady bude dít a co se dít nebude a co už se rozjeli nějaký otázky na mě, ať ve hře, co mi lidi psali, nebo na Facebooku. Takže bych na to rád odpověděl rychle, aby jsme to měli z krku. Staty moje. Není to druhý účet, je to první účet. Myslím si, že každý může hrát tak jako já, protože já si myslím, že nejsem nějaký skvělý hráč. Myslím si, že poměr prodaných bitev, který zahraju, je pořád dost velký proti těm hodně dobrým bitvám, ale myslím si, že ty dobrý bitvy, které vám tady natočím, s klidem můžu publikovat a s klidem si myslím, že můžu natáčet svůj netutoriál na to, abych vám ukázal, jak se ten tank v kostře má hrát. Protože si myslím, že na to už mám dostatek zkušeností, že můžu vybrat tu bitvu a ukázat vám ji. Další otázky byly, jaký videa budu točit. Asi bude víc netutoriálů, protože to mě docela bavilo, tenhle formát. Kdybych točil asi normální tutoriály, jako dejme tomu Exiro, že bych měl popisovat ten tank, to by mě asi tak nebavilo, ale takhle mě to baví, že já vám můžu popsat, chci vám popisovat ty tanky tak, jak to vidím já. Nikdo to nemusí brát, takže tohle je alfa a omega, jak se ten tank má hrát, ale takhle to vidím já, takhle si já myslím, že je to správně. Jo. Pokud někdo nesouhlasí, je to váš názor, já vám ho neberu prostě, ale čistě tohle je můj subjektivní názor, jak ty tanky hrát. Takže netutoriály budou asi, nejspíš budu pokračovat v téhle lajně po té 7 jedničce, což znamená T62, teda T69, 54 E1 a 57 Heavy. Dál plánuju celou Leoš lajnu, tam to budu přeskakovat asi, takže pojedu dejme tomu od 6. 7. týru, že bych vám to natočil, nějaký ty tutoriálky, nebo netutoriálky, a určitě budu dělat batched lineu od 13.90 nejspíš. To by bylo asi všechno k netutoriálům, takový ty krátký videa, ty rádoby fragmů výsákový bych chtěl sem tam vydávat vždycky, když mě něco napadne, bude nějaká inspirace nebo nějaká písnička, která mi na to sedne, tak bych rád něco natočil vždycky pro vás. Potom další otázka častá, jestli používám módy a jaký. Módy používám, nemám tam teda XVMka zaplý, svůj modpack vám uploadnu a nejspíš odkaz vám hodím do popisku videa potom. Další otázka soutěže. Já soutěže asi na tomhle kanálu zatím dělat nebudu, protože si myslím, že většina lidí, co jste tady, tak odebíráte i kluky z 3B, takže si myslím, že by bylo zbytečný, abych dělal já soutěž a rozšířilo se to jenom mezi takhle málo lidí, to radši budu stále sponzorovat soutěže klukům. Tím se to dostane mezi víc lidí, mě to víc baví potom tím, že to je prostě tím, že to zasáhne větší rozsah. A ty goldy aspoň nejsou zadarmo potom, kdybych to dělal s 200 lidí, tak tam ta kompetitivnost toho bude minimální. Tím narážím na to ještě. Pár lidí mi psalo, že jestli se nestydím za to, kolik mám goldů na účtu a tak, tak já si myslím, že stejně jako se snažím přispívat na opuštěné kočky do útulku a stejně jako jsem přispíval na válečný hrdiny z dukelský operace, tak přispívám od komunitě tím, že sponzoruju některé soutěže, takže si myslím, že bych si mohl dovolit jako s dovolením mít pár goldů na svém účtu, abych nemusel všechno přeexpovat a mohl jít pár věcí za frýčka. A
To je asi k tomu všechno, nerad bych se k tomu vyjadřoval, jo. Pro mě jako pro pracujícího, no pro nás jako pro vydělávající domácnost, těch pár korun za ty goldy není tak moc, já věřím, že někomu to přijde hodně, ale není to tolik a já rád pomáhám lidem ostatním, takže nevidím důvod, proč bych nemohl dopřát občas i sobě. A jako poslední bod bych chtěl podotknout, že mi někdo psal ve hře, že mě potkal v bitvě a že jsem tam nadával docela dost prostě. Musím se přiznat, že občas je to pro mě takový ventil, to zanadávat si do toho chatu, když mě ten tým potopí nebo něco takového, ale teď, když hodlám natáčet videa a vy mě budete poznávat, tak bych nerad v tom pokračoval, takže chtěl bych nějak tak slíbit nebo si přece vzít, abych přestal s těmahle nadávkama a s tímhle slovním průjmem ve hře. Budu snažit být slušnej, anebo se radši vůbec nevyjadřovat, anebo potom, když budu ukřivděný a bude to nějaký ukázkový příklad toho, jak se to hrát nemá, tak bych to chtěl i natáčet tyhle ty případy, abyste si z toho mohli brát po naučení, jak to vážně vypadat nemá. Dobrý, tohle asi všechno, kdyby mě něco ještě napadlo, tak bych vám to dal do popisku videa, každopádně tam dám ty módy a u dalších videí se zase uvidíme. Mějte se zatím, čau.